Takže dobrý den, dneska jsem si pro vás připravil jenom takovou rychlovku a to je jenom rychlý unboxing Archeru GE 550. Tenhle ten model mě opravdu nadchnul, nebo spíš jsem na něj čekal hodně dlouho, protože spojuje základní, je to takový mezník mezi základníma routerama, který jsou na 12 V, 1,5 A nebo dejme tomu na 12 V 2 A. A takovýma těma hodně silnýma bestiema, které jsou na hraní nebo na vysoké přenosové rychlosti, a to jsou třeba ty BEčka nový nebo GEčka 800, kde prostě ty volty a ampéry jdou strašně nahoru, kde máte třeba, já nevím, 15 voltů a 4 ampéry a takovýhle. To už jsou opravdu velký čísla. Já jsem hrozně dlouho čekal na zařízení právě, který je něco mezi tím, co znamená herní, s dobrou sítí vnitřní, i na vanu, jako na vstupní rychlosti, plus nechci, aby to zase tolik žralo a nepotřebuju tak silnou Wi-Fi, abych tam dokázal tlačit 36 000 megabit, jo, prostě za mě tyhle ty rychlosti vůbec nejsou reální v této době ještě používat, jo, ale to Bčko, ta 9300 znamená, že je tam ve 2.4 2 pásma, v 5 GB 2 pásma a v 6 GB 2 pásma, což je fajn. Plus samozřejmě, že to zařízení je vybavené dobře i na rychlosti LAN a nežere tolik. Já už jsem se na to podíval, jak to vypadá, takže úplně čistý unboxing prvního zařízení to není, protože jsem to vyndal z toho igelitu. Je tady nějaký úvod, ale mě zajímá hlavně tohle. Je to malinkatý, myslel jsem si, že to teda bude větší, protože třeba G800 je fakt velká, ale tohle je prostě takovej malej routřík. Je hezký, líbí se mi to, je takový Darth Vader, jo, prostě je to hezký, vypadá to jak Star Wars, takový trochu. Nicméně tohleto zařízení má takovej špičatý tvar, jako všechny ty Gčka teďka nebo Bčka mají takový zajímavý tvar. Nicméně, co mě zajímá, USB 3.0 port, což je super, protože do něj můžu třeba prdnout nějaký disk a můžu tam mít sdílený disk v síti. Tlačítko rovnou na vypnutí těch světýlek a takových toho RGB, což je super. Je tam WAN 5 gigovej, což je super, protože dneska už Cetin posílá klidně 2, ale ten router nekupujeme na rok, na 2, třeba na 5, na 6, na 10 let a tím pádem 5G internet vstupní je fajn. Tady je 5G gaming port, protože dneska už se dělají herní desky na kompech, který mají 5 gigabitovou síť, jakoby vstupní port, nebo si můžete koupit třeba PCI kartu, která má 2,5 nebo 5 giga. A zbytek lanek je pořád 2,5, což je super. Mně vlastně osobně by stačil jeden, protože si to stejně dám do 10 gigového portu switche, ale protože síť potřebuji mít 10 gigovou kvůli SSDčkovým nasce. Nicméně pořád ta rychlost je fakt bombová, to je super. Jo, spíš zbytečně asi využiju, jakoby nevyužiju ty další 2,5, ale pořád to zařízení nebere tolik. Jo. Když se kouknu právě na napájení, tak napájení je 12 V 3,3 A. Podle mě je to hlavně tím, že to zařízení obsahuje právě 6 GHz pásmo na vyšších rychlostech a ty si prostě vezmou trochu větší napětí, protože normální napětí, normální ampéry, co berou routery, tak 1,5, 2, 2,5, jo, dejme tomu třeba XE, když tam máte silnější procesor a třeba AX73 z AX72 nebo AX90, tak to už bralo třeba nějakých 2,5 až 3 ampéry, 2,5 určitě, tam vlastně byly 2x5 GHz, ale tady se to bere ještě od nějakých 0,8 ampéry víc, protože je tam to 6 GHz pásmo, který dokáže točit v šířce kanálu 320, jo, nejenom 160. Jo, proto si myslím, že tohleto zařízení je takhle náročný na spotřebu energie, ale ještě pořád se chladí pasivně, za mě tam větrák není, protože jinak by to žralo mnohem víc. Potom to, když tak otestuju víc, ukážu vám, jak se to instaluje, ale to vám ukážu asi v dalších videích, protože teď na to není čas, akorát jsem vám chtěl ukázat, že už konečně přišlo na trh zařízení, který má takhle rychlý porty, má USBčko, stojí pod 10 000 korun na prvním dodavateli, co jsem viděl na Pentě vlastně, což je velkodistributor, tak jsem viděl už cenu kolem nějakých 8 500, myslím, takže to pod 10 000 korun. A to zařízení má ten zrychlený port na jitr, právě na gaming a nestojí zase, no stojí to teda slušnou dardu, pořád prostě třeba 8 000 korun je dost, nicméně dneska už těch 8 000 není jako před 10 lety.
ale tenhle ten router za mě má velký potenciál, uvidíme v budoucnu, jaký bude mít úspěch, protože já osobně jsem se na něj hodně těšil, asi tak. Jinak samozřejmě v balení je zdroj a 10 gigový kabel plus ještě tlačítko na reset. Jo, je podobný tomu šťouchátku, co se vyndává SIM karta, vlastně je to malý otvor, takže je to stejné, asi tak. Tak já vám přeju hezký den a kdyby něco se chtěli něco zeptat, tak stačí napsat.